Bereš do ruky něco, co změní tvůj mozek už za 7 vteřin. Ne za hodinu, ne za 10 minut. Za 7 vteřin. Co se ale doopravdy stane uvnitř tvé hlavy? Skutečná odpověď je mnohem zrádnější, než by ses čekal. Nejde jenom o pocit euforie. Jde o to, že tvůj mozek si na jeden jediný okamžik myslí, že právě zažil to nejdůležitější přežití svého života. Aby to dávalo smysl, musíš nejdřív pochopit, jak funguje odměna v tvé hlavě za normálních okolností. Když se ti stane něco dobrého, sníš oblíbené jídlo, obejmeš člověka, kterého máš rád, tvůj mozek uvolní malé množství látky zvané dopamin. Ten putuje mezi neurony a říká ti jednu jednoduchou věc. Dělej tohle znovu. Dopamin se pak vrací zpátky do buňky, která ho vypustila. Tomu se říká zpětné vychytávání. Je to, jako by si tvůj mozek po večírku uklidil, kokain tenhle úklid zablokuje. Neuroložka Nora Volkow, dlouholetá ředitelka Amerického národního institutu pro zneužívání drog, strávila desítky let zkoumáním přesně tohoto mechanismu pomocí zobrazování mozku. Zjistila, že kokain se naváže na transportéry, jejichž jediným úkolem je dopamin sbírat zpátky. Zablokuje je jako klíč zaseknutý v zámku. Dopamin se tak hromadí v prostoru mezi neurony. Nemá kam jít, nemá se kam vrátit. Co to znamená pro tvůj prožitek? Znamená to, že signál dělej tohle znovu, který má normálně trvat pár vteřin, se najednou natáhne na desítky minut. Tvůj mozek dostává zprávu v extrémně zesílené a extrémně prodloužené podobě. Kde přesně se tohle odehrává? V oblasti mozku zvané nucleus accumbens. Vědci jí často říkají centrum odměny. Je to místo, které se aktivuje, když vyhraješ, když tě někdo pochválí, když se ti povede něco, na čem si tvrdě pracoval. Kokain tuhle oblast doslova zaplaví. Fyziolog Wolfram Schulz, jehož výzkum položil základy toho, jak dnes rozumíme dopaminu, popsal tento neurotransmitter jako signál chyby v predikci. Jinými slovy, dopamin neříká, jak moc je něco příjemné. Říká, jak moc je něco lepší, než jsi čekal. A právě tady je ten háček. Nic v přírodě, žádné jídlo, žádný vztah, žádný úspěch nedokáže vyvolat tak obrovský rozdíl mezi očekáváním a realitou, jaký vyvolá droga, která přímo manipuluje s chemií tvého mozku. Tvůj mozek na to nemá žádnou přirozenou obranu. Nikdy se s ničím podobným nemusel vypořádat. Co se děje dál, jakmile ta první vlna dopaminu zaplaví tvůj systém? Přichází euforie. Pocit sebejistoty, energie, někdy až pocit nezranitelnosti. Srdce ti bije rychleji. Zorničky se rozšíří. Tělo se přepne do stavu, který připomíná poplach, jenže tenhle poplach je příjemný. Krevní tlak stoupá, dýchání se zrychluje, svaly se napínají, jako by se tělo připravovalo na akci, kterou nikdy neprovede. Je to fyziologicky velmi podobné stavu, který bys zažil, kdybys utíkal před nebezpečím nebo bojoval o život. Rozdíl je v tom, že žádné nebezpečí neexistuje. Existuje jen chemická zpráva, která tvému tělu tvrdí, že existuje. Jenže mozek nefunguje jako jednoduchý spínač, zapnuto, vypnuto. Funguje jako systém, který se snaží udržet rovnováhu. Když je najednou dopaminu příliš mnoho, mozek na to zareaguje. Sníží citlivost svých vlastních receptorů. Je to, jako by stlumil hlasitost reproduktoru, protože zvuk byl příliš hlasitý. Tenhle proces se nazývá downregulace. A právě v něm se skrývá jedna z nejkrutějších ironií celého zážitku. Jakmile účinek kokainu odezní, tvůj mozek zůstane s méně citlivými dopaminovými receptory, než měl předtím. Běžné věci, které tě dřív bavily, hudba, jídlo, smích s kamarády, najednou působí ploše. Psychiatr a výzkumník George Koob, který dlouhodobě zkoumá neurobiologii závislosti, tomuto stavu říká protiváha systému odměny. Mozek se snaží vyrovnat extrémní vzestup extrémním poklesem. Tomu se běžně říká down nebo craving
fáze. Zastav se na chvíli u toho úklidu dopaminu, protože právě tady se skrývá klíč k pochopení celého mechanismu. Tvůj mozek má miliardy neuronů, které si mezi sebou neustále posílají zprávy. Dopamin je jednou z těchto zpráv. Jakmile je odeslaná, musí být rychle odklizená, jinak by systém přestal fungovat správně. Představ si to jako telefonní linku. Pokud by hovor nikdy nekončil, nemohl by nikdo zavolat znovu. Kokain přesně tohle zablokuje. Nechá linku otevřenou dlouho poté, co by se měla přirozeně uzavřít. Zajímavé je, že tento mechanismus není jednorázový. S každou další dávkou se situace mění. Tělo se totiž snaží najít novou rovnováhu. Pokud dopaminu neustále přibývá, mozek postupně sníží počet receptorů, na které se může navázat. Tomu se říká tolerance. Znamená to, že stejná dávka časem vyvolává slabší účinek než na začátku. Ale existuje i opačný jev, který je mnohem méně známý a přitom neméně nebezpečný. Někteří vědci ho nazývají senzitizace, zatímco citlivost na příjemné účinky klesá, citlivost na touhu, na craving samotný může naopak stoupat. To znamená, že člověk může časem cítit méně euforie, ale mnohem silnější a naléhavější potřebu drogu znovu vyhledat. Tenhle paradox je jedním z důvodů, proč je závislost tak těžké prolomit pouhou vůlí. Psychiatrička Terry Robinson, jejíž výzkum se dlouhodobě zaměřuje právě na tento jev, popsala senzitizaci jako situaci, kdy mozek doslova zesiluje význam podnětů spojených s drogou, aniž by zesiloval potěšení, které droga přináší. Jinými slovy, věci kolem drogy, místa, lidé, dokonce i určité zvuky začnou v mozku vyvolávat silnější a silnější signál touhy, zatímco samotný zážitek přestává být tak uspokojivý jako na začátku. Je v tom hluboká krutost. Systém, který má tvému mozku pomáhat přežít, se obrátí sám proti tobě. Zamysli se na chvíli nad tím, jak podobný mechanismus funguje i mimo svět drog, i když v mnohem mírnější formě. Notifikace na telefonu. Nekonečné scrollování, krátká videa, která ti dávají malou dávku dopaminu každých pár vteřin. Neurovědci varují, že podobné, byť výrazně slabší, principy stojí i za tím, proč je tak těžké telefon odložit. Mozek se učí očekávat rychlou odměnu a méně snadno se spokojí s pomalejším, tišším potěšením běžného života. Rozdíl je samozřejmě obrovský co do intenzity a rychlosti účinku, ale základní logika systému odměny zůstává stejná, ať už mluvíme o droze nebo o aplikaci navržené tak, aby tě u sebe udržela co nejdéle. Oblast mozku zvaná amygdala, spojená s pamětí a emocemi, si spojí kontext, ve kterém se cítil tak dobře, s určitými místy, lidmi, zvuky, dokonce i pachy. Tahle spojení mohou přetrvat celé roky. To je důvod, proč se craving, tedy intenzivní touha, může znovu objevit dlouho poté, co si člověk myslel, že už je dávno pryč. Zajímavý je, že první dávka bývá podle výzkumů subjektivně nejsilnější zkušeností, jakou člověk kdy zažije. Ne proto, že by šlo o nejvyšší možnou dávku dopaminu, ale proto, že mozek na ní ještě nemá žádnou obrannou reakci, žádnou toleranci, žádné otupené receptory. Každá další dávka se pak snaží dohnat tenhle první zážitek, ale nedokáže to. Neurovědci tomu říkají posun základní linie. Mozek si nastaví nový standard toho, co znamená cítit se dobře, a všechno pod touto novou linií najednou působí nedostatečně. Zvláštní je, že historie tohoto poznání sahá mnohem dál, než by si čekal. Sigmund Freud ještě předtím, než se proslavil svou prací v psychoanalýze, experimentoval s kokainem na konci 19. století a věřil, že by mohl sloužit jako lék na deprese a únavu. Sám se o svých pozorováních zmiňoval v dopisech přátelům, kde popisoval pocity euforie a energie. Netušil ale, do jaké míry sleduje přesně ten samý mechanismus, který dnes vidíme na skenech mozku. Freud dokonce doporučoval kokain jednomu ze svých blízkých přátel jako léčbu závislosti na jiné látce, aniž by tušil, že jenom nahrazuje jeden problém jiným, potenciálně ještě zákeřnějším. Tento omyl je dodnes citován jako jeden z varovných příkladů v dějinách medicíny. Trvalo víc než 100 let,
než vědci díky moderním zobrazovacím technikám skutečně pochopili, proč se ten pocit tak rychle mění v opak. Zajímavé je, že ne každý mozek reaguje na první dávku úplně stejně. Genetické studie ukazují, že lidé se liší v počtu a citlivosti dopaminových receptorů, se kterými se narodí. Někteří lidé mají od přírody nižší výchozí hladinu dopaminové aktivity a právě u nich může první zkušenost s drogou vyvolat obzvlášť silný a přitažlivý pocit úlevy. Psychiatr Kenneth Bloom, který jako první popsal tzv. Syndrom nedostatku odměny, navrhl, že u některých lidí mozek přirozeně nedosahuje stejné úrovně uspokojení z běžných věcí jako u jiných. Drogy pak mohou dočasně zaplnit tuhle chybějící mezeru mnohem intenzivněji než u někoho, jehož systém odměny funguje jinak. To neznamená, že by závislost byla u někoho nevyhnutelná. Znamená to jen, že výchozí bod, ze kterého mozek startuje, není u každého člověka stejný. Co se stane, když se tenhle cyklus opakuje znovu a znovu? Tady přichází možná nejdůležitější část celého příběhu. Mozek se nemění jenom na chvíli. Mění se strukturálně. Prefrontální kůra, oblast zodpovědná za rozhodování, sebeovládání a dlouhodobé plánování, začíná s centrem odměny komunikovat jinak. Impulzy, které by za normálních okolností tvůj mozek dokázal zabrzdit, se stávají mnohem silnějšími než racionální úvaha. Zobrazovací studie mozku ukazují, že u lidí s dlouhodobou závislostí bývá aktivita prefrontální kůry během rozhodování oslabená, zatímco aktivita center spojených s okamžitou odměnou je naopak zesílená. Je to, jako by se poměr sil uvnitř mozku pomalu, ale trvale přesouval jedním směrem. To je důvod, proč závislost není otázkou slabé vůle. Je to otázka změněné architektury mozku. A tahle změna nemusí být nutně trvalá. Mozek si zachovává určitou míru plasticity po celý život. Což znamená, že se dokáže alespoň částečně přizpůsobit zpět. Ale cesta zpátky bývá mnohem pomalejší a mnohem náročnější než cesta tam. Co si z toho všeho vzít? Možná tohle. Tvůj mozek byl navržen tak, aby tě odměňoval za věci, které pomáhaly tvým předkům přežít. Jídlo, spojení s ostatními lidmi, úspěch po tvrdé práci. Kokain tenhle prastarý systém obchází a přetěžuje ho způsobem, na který nebyl nikdy stavěný. A přesně to je ten skutečný důvod, proč jedna jediná dávka dokáže zanechat stopu, která přetrvává mnohem déle, než trvá samotný účinek. Je to trochu jako kdybys jednou zkusil signál, který je hlasitější než cokoliv, co tvůj mozek kdy slyšel. I poté, co zvuk odezní, ucho si tu hlasitost pamatuje a začne posuzovat všechno ostatní podle ní. Tohle je možná ta nejdůležitější věc, kterou si z celého příběhu můžeš odnést. Závislost nezačíná tím, že by člověk byl slabý nebo se rozhodl špatně. Začíná tím, že systém, který má chránit tvé přežití, je oklamán způsobem, se kterým příroda nikdy nepočítala. Vědci, kteří tuhle oblast zkoumají už desítky let, se shodují na jednom. Čím dřív dokáže člověk rozpoznat, co se v jeho mozku odehrává, tím větší má šanci ten cyklus přerušit dřív, než se stane trvalou součástí toho, jak jeho mozek funguje. Takže až příště uslyšíš o tom, jak silně dokáže droga ovlivnit něčí život už po první zkušenosti, možná ti bude dávat smysl, proč to tak je. Nejde o slabost. Jde o mozek, který na 7 vteřin uvěřil, že právě zažil to nejdůležitější přežití svého života.